Tak jo, dobrý den, ahoj lidičky. Dlouho jsme se viděli, 2 měsíce jsem nenatáčel, protože jsem byl na dovolené. No, na dovolené jsem si to užil. A pak se podívejte do příspěvku, dal jsem tam novinku jednu, co se blíží. A bude to Minecraftový video. A taková větší specialita. Jinak pozdravte mi kamoše a ty pozdrav ty diváky. To jsme dělali. Tak jo, dneska budeme hrát 3 kola a možná si dáme ještě jedno, ale to nevím, protože možná natáčet jen 15 minut, já to pak musím tam do telefonní číslo a tak. No takže, tak, dám tě do týmu a to, jo, takže zítra natočím to hororový video, nevím, tak asi v odpoledne ve 4 hodiny, anebo ve 3, jo, nevím ještě. Takže jestli zítra nebo pozítří, nebo ještě dneska, no dneska ne. Tak jo, jdeme teď, tak jdeme. Tak jo, dlouho jsem nehrál to. Jsme teďka předtím dělali video, ale to video mělo 27 minut. A pak jsem si vzpomněl, že to video se má natáčet jen 15 minut. Takže jsem byl hodně smutný. Maty, dej construction. Naše stará. Já vím. Město ještě These be nepřipala. Danitas, my mama's kinda homeless. Na bridge, na. Tak jo, sniper, daggers, knife, medkit. Jako vždycky. Dobrý. Jdeme. Šup. Bum. Bang bang chicken gang. Já nevím, kde jsou. Au. Já mi přijala ta sekačka. To bylo vtipný. Jsou byla placka. Takže tady máme někoho speedrunnera. Tak jo, Maty. On má shotgun, by the way. Je stovka. Svatý tady týpek zapomněl, že já jsem za ním. Kam je? Jde ten Je týpek? jeden. Proč jsi plešatej? Nejsem. Seš? No ale to jenom, že tady to můj žádný skin nefunguje. Jaha, to je škoda, že zabicky nefungují. Je. Jaký má level? 128. Tak co čekáme, když má 128? Jak může být tak dobrý na telefonu? On má asi to, jak se tomu říká, autoshot. Auto, no. A auto aim taky. Auto aim, no. To má taky, no. Ježiš, vyhýluj. Utíkej, o život, utíkej. Kučí. Dobrý, bum. Počkat, co se s ním stalo? Ne, škoda, neklačnul jsem to. Yes! A Já ty jsi trefil. A Maty, ty jsi to klačnul teďka. No, nice. Power of friendship. Sensei. Já nejdou na bas. Ten modrý týpeček do spodem. Ježiš, pay to win zase. Jako ty minulý. Ne. Nebo to koupili klíčema. No, ne, to nevím, kdo by šetřil. No, my s Matým šetříme. Pak se můžete podívat, kolik máme klíčů. Jestli jste se nedívali. Já mám 4. Jak to, že máš 4? Nevím. Čau, týpku. Ne, Dobré. Jde. Já u tebe, nebo jdu za tebou.
Nezachránil jsem tě. Sorry, my Byl bad. za tím. Já jsem nemohl, já jsem byl za tím. Já jsem byl za plotem. Ježíš, on furt používá to pay to win. Já nesnáším ty na mobilu, protože oni si furt dávají auto aim a to nice loadout, brach. Nice loadout. Prostě napiš v obrovských mezerách. No takhle, pay to win. Sakra, já to možná dám, ale možná ne zase. Ho! Musím ho trefit. Tak to fakt nevím, jestli dám. Nedám. No, co říkám. Pay to win. Hej, ten Rivals je docela blbý, jak tam napsal to nice loadout místo to pay to win, to si zaslouží ty pay to win useři. Sakra, proč já jsem mu nebackstapil? Já jdu najít toho modrázka. Ne, on vychází asi nahoru. Pro. Aha, on je dead. Tak rozpadl z mapy. Ne, Čekaj, já ho Yes. skoupnu, pokusím se ho skoupnout. ne to. Tam přestaň kíkat, no tak jo, konec strany. Bum. Bum. Pokusím se ho skoupnout, lidi. Já To si se ale jak nestane. jsem. Víc, proč tam běháme tak kolem. Víš co, já jdu hned, já ho jdu rašnout. Maty, oni mají 4, my máme 3. 2 viny a máme to. Prostě lock in. Bang, bang, bang. Sakra, vyhýl. No. Maty, je to tvoje, to nedáš asi. Držím ti palce, abys to dal. Ale pay to win. Ne, healer. Aj. Sice ty se healuješ, ale to je jedno. Ne, asi. Prostě we don't care about friends, we care about the strangers. Pojď. Ne. Ne, já jsem se natrafil. Vůbec hráli. A je dobrá hra. Čekaj, ještě to box. nastartuji. Tr. Aspoň nastartuji to. Bum. Master. Maty, už uběhlo 8 minut. Maty, takhle rychle uběhlo 8 minut. Za 7 minut to musíme končit. Já to budu končit tak ve 14 minut. Tak kvůli tomu, že oni prostě byli pejsové a trvalo to dlouho. Jo no. Construction. To se načítá, takže já nemůžu vám Dávej. voutovat. Construction. To nikdy je pro construction. Oni dávají backgrounds. Co je za mapu? Co? Že co je za mapu? Battlegrounds. Ta battle. To bude battleground. Je spada? Bang. Chicken gang. Ježiš, nenechte mě se naštvat, prosím, dneska mám dobrý den. Jak sběru RPGčko a jste dead. Jo, on je mega dobrý na té konzoli, ten týpek.
protože má auto, on má, ty víš co, auto. On má hnědý auto. Jménem Auto. Tesla Canyon. Canyon. Pade? Ja. Škoda, že se to nedá to přetočit jako video. No, a vy si to můžete přetočit jako ve videu, abyste tady netrvali. To jste originální boj. Ne, pozor, pozor! Najfni ho. Pay to Najfni win. ho. Ne, Jo, pay to pay to win. win. Opice. On je opice. doslova. Opice. To je taková ta, ty víš, ne? OK, konec srandy. Ne, já jsem se od toho tak blbě. OK, konec srandy. Ne, já to neklačnu. Tak, klač. Pani? Dobrý, to tě jenom hledám. Headshot. A, Kdy je? a, Či to je? To je bang. Jde. Nevím. Bang, bang, chicken gang. Tak to byl teďka klip. To teďka bylo prostě, chápeš. Viděl jsem tvoje oko. Ne, on je sniper. Tak to z toho teďka jsem to dodgenul. Že by jsem měl ultra instinct. Rivals. Musí si hlídat záda, týpku. Money. Tak, skoro. Checkmate. Viděl jsi to? No, neviděl. Jsem se odpálil RPGčka, udělal jsem 360 to s daggerskama a Tady. oni jsou takový, oni mají takový malý rank a jsou tak dobrý. Už to beru si RPGčko. You're done. Tady se headshot. Bang. Surprise for you. Yes, Wow, sniper je dead. bang. Jsme se zabili oba dva zároveň. Ultra kill. On je mega dobrý s tou snajpou. Ne, není dobrý, on prostě má auto. Ty víš co? Ne, ale jako taky je dobrý. Co? Protože auto šost, tak chodí to na břicho. Ne na hlavu. Ne, jen na břicho, i na hlavu. Na břicho jen ne. Pojď Maty. Yes, headshot. Je tam jen ten týpek. Pojď. Yes. Yes. Mega kohačí, jsem Teďka asiste, to si, tak jsem si mega křupl. A jdeme. Chicken nuggetky se mrtví. Viděl jsi to? Neviděla jsem, šel na druhou stranu. Ale viděl jsi, jak teďka lidi pak se podívají na moje video, jak jsem to dal. Tak jo lidi, my už budeme muset končit. Tak zdar! A nezapomeňte dát like a subscribe. Tak čau!